Oddíl atletiky TJ Sokol Hradec Králové patří k největším sportovním oddílům této tělovýchovné jednoty a svým působením také k oddílům s nejdelší tradicí. První závody se datují do roku 1904, tak budeme za 2 roky slavit 120 let atletiky v Hradci Králové. Nicméně ta taková kvalitní historie, kdy se Hradec Králové umisťoval na předních příčkách ligových soutěží, tak ta se datuje zhruba do 60. let minulého století. Pak to bylo přerušeno při výstavbě tady plaveckého bazénu a v podstatě stadion byl několik let neprovozu schopný, takže se nám trochu přerušila ta nit. Novodobá aktivní historie klubu se pak datuje od roku 2000, kdy se podařilo navázat na tu výsledkově kvalitní historii, která má opět reprezentanty, olympioniky i účastníky mistrovství světa a mistrovství Evropy. Ano, děláme tu všechny disciplíny. Co se týká té základny, tak když vemu atletiku a její přípravky, je to zhruba 700 lidí tady v Hradci a stará se o ně, že je to poměrně jako individuálně náročný sport, tak každý má trochu jiné potřeby a dělá jinou disciplínu, tak se o ně stará poměrně velké množství trenérů a rozhodčích. Dejme tomu 100 těch lidí se o to postará. Oddíl atletiky TJ Sokol Hradec Králové klade důraz na práci s mládeží. Co se týká toho věkového rozložení, tak je obrovský zájem o tu dětskou atletiku, kde se netlačí tolik na výkonnost, je to takovou jako všestrannou formou a mrzí mě, že prostě už několik let musíme odmítat, protože zimní kapacity jsou totálně nulový. Takže je o to velký zájem, musíme zájemce odmítat. Děláme to tak, že v podstatě už někdy v květnu se snažíme ty zájemce dát do pořadníku a potom vlastně v tom dalším období, pokud nám někdo vypadne, tak je teda dodáváme tam a pochopitelně je to teda smutný, když nám v září volej kvanta lidí a my říkáme, bohužel už máme plno. Za oddíl startovala a startuje řada olympioniků, účastníků mistrovství světa a také mistrovství Evropy, držitelů národních rekordů a mistrů republiky. Jednoznačně nejúspěšnějším naším reprezentantem je Michal Desenský, loni byl na olympijských hrách v Tokiu, letos byl na mistrovství světa v Americe v Eugene, běžel tam štafetu a byli na mistrovství Evropy, běžel si osoba, zaběhli národní rekord, takže v podstatě jako top výsledky Michal Desenský. Co se týká druhého jako výsledku v těch týmových soutěžích, tak protože máme 21 týmů, tak bych asi vyzdvihnul tu baráž, kde muži byli čtvrtí v baráži v extraligu a v podstatě o nějakých 20 bodů získali asi 150 bodů, teď z hlavy přesně nevím, tak o 20 bodů nepostoupili do nejvyšší české soutěže a jsou 10. týmem. Co se týká vize do budoucna, tak tou nejdůležitější bude snaha změnit zázemí atletického oddílu. Tam, kde se doposud trénuje, je to podle vedení oddílu již nevyhovující. Oddíl s více než 100letou historií chce i nadále vytvářet podmínky pro sportovní vyžití svých členů v plné škále atletických disciplín, věku a také výkonnosti.